Dobrý den, vítám vás u dalšího pokračování našich matematických přednášek a tentokrát to bude o rotaci vektorového pole, o diferenciálním operátoru rotace. Na připomenutí bych připomněl, že my jsme se v prvním našem setkání věnovali rozšíření diferenciálního počtu do světa funkcí víc proměnných. Ukázali jsme si pojmy parciální derivace. Z těch parciálních derivací formálně můžu sestavit ve dvourozměrném světě dvourozměrný, v trojrozměrném světě trojrozměrný diferenciální operátor, který chápeme symbolicky tak, že má svý postavení jenom v součinu a ten součin vždycky chápeme jako aplikaci té příslušné parciální derivace. A už jsme poznali součin tady toho operátoru se skalární funkcí, tomu jsme říkali gradient. Tady jsem ještě zapomněl připomenout, že tady tento operátor má název nabla operátor. Jo? Čili když nabla operátor vynásobíme ze skalární funkcí, tak máme, tak máme gradient. To je veličina, která je nesmírně užitečná, protože záporně vzatý gradient bývá nějaký hnací faktor, který mě charakterizuje, jak nějaká skalární veličina ubývá nebo narůstá v prostoru dvou- nebo trojrozměrném, případně i jednorozměrném, ale tam se to redukuje na klasickou parciální derivaci. A podle toho, jaký je gradient, tak ten většinou vyvolává nějaké proudění. Máme konstitutivní zákony typu Ficku, Fourierův, Darcyho pro proudění, difuze, tepla, podzemní vody a ještě i další. Potom jsme se v další přednášce po gradientu setkali s jiným druhem součinu nabla operátoru. Tentokrát součin nabla operátoru a vektorové funkce a to skalární součin. Jo? Tady k tomuto se říká divergence a my jsme si ukázali v předchozím pokračování, k čemu se ta divergence dá využít. Dá se využít k tomu, že ten tok zpravidla vyvolaný nějakým tím gradientem stavové veličiny, tak ten tok v některých místech může nabývat na intenzitě, zesilovat nebo zeslabovat. To, jestli zesiluje nebo zeslabuje, souvisí s tím, jestli se v tom daném místě ta veličina přenášená tím tokem kumuluje nebo jestli tam ubývá. A taky, jestli tam ta veličina může vznikat nebo zanikat, jestli tam jsou zdroje nebo spotřebiče té stavové veličiny. No a na základě toho jsme si naformulovali takový bilance nebo určitý zákony zachování, který nám umožňují třeba naformulovat, co jsme tam měli, rovnici mělké vody, rovnici podzemní vody, když jsme u těch dvou vod, potom tam byla rovnice vedení tepla, to je takový základ, a rovnice difuze, kterou jsme si představili na difuzí vody ve dřevě, to znamená vlastně chování vlhkostního pole ve dřevě, sušení dřeva. A u součinu dvou vektorů toto chápeme jako jakýsi vektor, někdy se tomu říká pseudovektor. Pokud jsme v prostoru, tak já tam ještě přidám třetí souřadnici. A už je tam. Tak pokud jsme v prostoru, tak máme ještě další druh součinu a to je vektorový součin. Ten vektorový součin je taky neuvěřitelně důležitý a zajímavý a výsledek po vektorovém vynásobení nabla operátoru s vektorovým polem, to vektorový pole tentokrát musí být trojrozměrný, tak ten výsledek se nazývá diferenciální operátor rotace, nebo zkráceně rotace. Takže dneska se budeme zabývat rotací vektorového pole. Připomínám, kdyby někdo potom si to chtěl konzultovat s anglicky mluvící literaturou, že naprostá většina pojmů, s kterými pracujeme, se přeloží snadno, jenom tady u té rotace je trošku zapeklitost, není to žádné rotation nebo něco takového, ale je to curl, psáno curl.
Slovensky to je stejné, rotácia. Ta rotace vektorového pole, ta nám umožní dát odpověď na některé otázky, které jsou neuvěřitelně zajímavé. Třeba, jestli to vektorové pole, které my studujeme, umožňuje zavést skalární potenciál. Jestli existuje nějaká funkce phi, takže gradient z toho phi, tady tohle se rovná tomu mýmu zadanému vektorovému poli F. Pokud ano, tak je to prima, protože když bychom třeba to vektorové pole chápali jako silové pole, tak pokud se tam dá zavést potenciál, tak můžeme pracovat vlastně s potenciální energií a můžeme třeba spoustu věcí typu energie kývajícího se kývadla v tíhovém poli můžeme studovat tím, že se tam třeba potenciální energie mění na kinetickou a naopak, a je ta úloha najednou mnohem jednodušší. Ono totiž skalární charakteristiky nějakého silového pole nebo obecně nějakého pole jsou příjemnější než vektorový, protože se třeba dobře sčítají. Jo? Když máme superpozici dvou polí, které jsou skalární, tak se jenom sečtou ty hodnoty. Když sčítáme vektorový pole, tak to je horší. Pokud je máme v komponentách, tak to je jednoduchý, že jo? Prostě ty odpovídající komponenty sečtou, ale nás většinou zajímají ty parametry, které se dají nějakým způsobem osahat, jako třeba velikost. Jo? A když máte jeden vektor takhle, druhý vektor třeba takhle, tak jejich součet nebude mít ani tento směr, ani tento směr, ale bude to něco mezi. A velikost taky se nedá úplně jednoduše odvodit z velikosti těch dvou vektorů a jejich odchylky. Jo? Je na to nějaký relativně komplikovaný vzoreček, v tom smyslu složitější než prostý sčítání. Jo? Takže ty pole, které mají nějakou možnost být popisovány skalárně, tak ty máme velice rádi a jsou pro nás příjemnější, a vždycky, když to jde, tak se tam nějakou tu skalární charakterizaci snažíme zavést. Příkladem je třeba vodní potenciál při studiu rostlin nebo vůbec při studiu koloběhu vody evapotranspirace, tak určitě znají krajináři a lidé, kteří se zabývají stromy a vlivem vegetace na svý okolí. Další věc, kterou díky tomu diferenciálnímu operátoru rotace dokážeme dobře popsat, je to, jestli se objekt, který je unášený nějakým vektorovým polem, či tentokrát by to mohlo být třeba, že modelujeme nějakou rychlost, tak jestli se ten unášený objekt začne točit kolem své osy, nebo ne. Ono, ta rotace vektorového pole, někdy se taky říká vírovost, tak ta souvisí právě tady s tímhle s tím. Ale pozor na to, většinou si člověk vír představí, jako že to je jak u výlevky, že se ta tekutina otáčí. Nám nejde o otáčení té tekutiny jako celku, ale o to, jestli objekt, který je unášený, se roztočí. Tady mám jako ukázku třeba řeku, která je taková typická pomůcka, když si chceme představit proudění, kde v každém bodě je jiná rychlost. U vazké tekutiny, která má nějaké vnitřní tření, tak je rychlost u břehu, nebo u krajů, u kontaktu se stěnou kanálu, kde ta tekutina proudí, tak tady je ta rychlost menší a uprostřed je největší. A když si představíme, že bychom po proudu poslali třeba kruh, tak protože tady ta rychlost je větší než tady, tak ten kruh se roztočí. Pokud bude od středu tímto směrem, tak se roztočí proti směru hodinových ručiček. Když bude od středu směrem k nám nebo dolů, tak se bude točit po směru hodinových ručiček. Protože teď tady ta rychlost tady je větší než ta rychlost tady.
Tohoto třeba využívají vodáci, když potřebují s loďkou najet do proudu, tak oni najedou do toho proudu kolmo a ten proud si je, je to potom vlastně kdyby obdobovat tady tohoto, jo, ten proud si je sám stočí do toho požadovaného směru. Tak tohle to, nevím, jestli proto budeme mít nějaký praktický využití, ale umožní nám to třeba, když máme to vektorové pole zadané obrázkem, si představit, jestli tam ta rotace teda je nulová nebo není a případně na kterou stranu se ty objekty otáčí. Ale je to poměrně těžký poznat z obrázku, jestli zadaný vektorový pole je nebo není vektorový pole, který má tady tuto vlastnost, že roztáčí objekty, které jsou jím unášeny. Tak pojďme se už podívat teda na matiku. Tohle to byla taková motivace nebo sliby, co všecko se naučíme a pojďme se už teda podívat na konkrétní matematiku. My jsme se s vektorovými poli vlastně zabývali už i minule, když jsme se bavili o divergenci, když jsme se bavili o gradientu. V prvním případě nám, nebo nejdřív jsme se bavili o gradientu, tam nám ta vektorová pole vlastně vznikala jako kolmice na vrstevnice. U divergence jsme se bavili, jestli ta vektorová pole, když by třeba popisovala nějaký tok, tak jestli ten tok zesiluje nebo zeslabuje. A protože o těch vektorových polích se bavíme čím dál víc, tak si pojďme teda připomenout nebo ukázat pár nějakých příkladů, tak nejdřív na připomenutí. Když mám dvourozměrný vektorový pole, to znamená v rovině jsou definovaný dvourozměrný vektory, tak to má dvě komponenty, třeba P a Q, a můžeme to zapsat buď ve složkách nebo pomocí IEK notace, kdy I je vektor ve směru první osy, většinou takhle vodorovně kreslíme X a svisle Y, čili I je jednotkový vektor ve směru osy X a J je jednotkový vektor ve směru osy Y. A ve 3D je to podobný, jenom jsme o dimenzi výš, to znamená, že máme tři komponenty a ještě potřebujeme jednotkový vektor ve směru osy Z, to je K. Někdy se hodí pracovat obecně s tou vektorovou funkcí a symbolem, který ji reprezentuje, protože to je jedno písmenko. Někdy je lepší pracovat se skalárními funkcemi, to znamená s těmi jednotlivými komponentami, tak potom si je označíme, jak potřebujeme, buď PQR, nebo FX, FY, FZ a tak dále. Asi nejjednodušší případ vektorového pole by bylo homogenní vektorové pole, které je takové vektorové pole, že ten vektor je v každém bodě stejný. Jo? Čili, že to P ani to Q, když je to v rovině, nezávisí na ani X, ani na Y. Čili 0 minus 1, to by bylo vektorový pole, který vypadá tak, že v každém bodě ten vektor míří svisle dolů a má jednotkovou délku. Jo, čili takhle, takhle a tak dále. Třeba tíhový pole Země je pole tady tohoto typu. Radiální vektorový pole, to je vektorový pole, kde každý vektor směřuje buď do středu, anebo od středu ven. A protože když mám obecný bod o souřadnicích XY, tak to jsou současně souřadnice tady toho vektoru, tak je jasný, že to XY, to znamená, že tady tuto délku musím přenést sem, tak je jedno z nejjednodušších radiálních vektorových polí. Tak k vektorovému poli XY, když bych chtěl napsat kolmý vektorový pole, tak musím napsat nějaký vektorový pole takový, že skalární součin tohoto s tím mým novým bude roven nule. Tak to stačí
ty komponenty prohodit a k jedné z nich dát minus, buď to k tomu x nebo k tomu y. Tak ať to mám stejný jako na těch slidech, tak y, když přidám minus, tak tady toto vektorové pole je kolmý tady k tomuhle z tomu, čili ten vektor by mířil kolmo, buď to takhle nebo takhle, ta první komponenta by byla záporná, to znamená, že jsme to měli takhle. Tady mám obě ty vektorové pole nakreslené, i to radiální, i to k němu kolmé, i to vlastně, který takhle cirkuluje dokola. Jo, je to pod tady k tímhle s tím odkazem. No, ještě jednou, to červený pole tady sice takhle krouží dokola, čili by člověk řekl rotuje, ale to nemá nic společného s tím, jestli má nebo nemá nulovou nebo nenulovou rotaci, o které tady dneska budeme mluvit. Jo? Museli bychom si sem představit, tady představit nějaký disk, unášený tady tímhle s tím polem, a museli bychom se koukat, jestli se ten disk roztočí nebo ne, a pokud ano, tak jestli po směru nebo proti směru hodinových ručiček. To, že jako celek bude unášený takhle dokola, to nás vůbec nezajímá. Takže to je zrovna i ukázka, jak si třeba v programku Sage nakreslit vektorový pole, a pojďme se podívat o kousíček dál, zase na nějaké pole, které jsou pro nás důležitý, zajímavý, nebo který bychom mohli vidět. Tak když vezmeme to radiální pole a vydělíme ho délkou vektoru, čili máme tady toto vektorové pole, tak to je vlastně vektorové pole takové, že v každém tom místě vektor daný tím vektorovým polem, tak má jednotkovou délku a míří směrem od středu. Jo, tady, když budeme mít jenom to x a y, tak když to x a y bude větší, třeba takovýhle, tak ty vektory už budou strašně dlouhý a tady tímto vydělením je vlastně srazíme na jednotkovou délku. Případně můžeme mít třeba radiální pole, které ubývá s nějakou mocninou vzdáleností od středu. No, když bychom chtěli třeba, aby ubývalo s druhou mocninou, tak to nejdřív díky té odmocnině srazíme na jednotkovou vzdálenost, potom ještě přidáme druhou mocninu vzdálenosti od počátku, čili to x na druhou plus y na druhou tam bude na 3/2, tady na 3/2, a budeme mít hned radiální pole, které ubývá s druhou mocninou. Typicky třeba gravitační pole nebo elektrické pole má tady tuto vlastnost. Jo? A třeba to gravitační pole míří do středu, tak je tam ještě potřeba přidat znamínko minus. A tady je ukázka teda pole, který dokáže modelovat proudění vazké tekutiny, tak to jsme tady měli na obrázku, už jsem to smazal, bylo to před chvíličkou. Tak teď se podíváme na zdánlivě úplně nesouvisející věc. Jo? Podíváme se na nový pojem, který se nazývá totální diferenciál. Tady je představena definice toho totálního diferenciálu. Je to vlastně gradient funkce vynásobený nějakým formálně dvourozměrným vektorem dx, dy. Takže když se to rozepíše do jednotlivých komponent, co je to dx, dy, diferenciály ve směru osy x, y, s tím si zatím hlavu lámat nemusíme. Když mám prostě funkci dvou proměnných a spočítám si parciální derivaci podle x a parciální derivaci podle y, tak jedno, jestli držím odděleně, napíšu jedna se rovná a druhá se rovná,
Pardon, řekl jsem y a napsal jsem x. Nebo jestli je napíšu jako vektor, ať už řádkový nebo sloupcový, a budu tomu říkat gradient, a nebo jestli ty parciální derivace zašifruju do nějakého výrazu takhle. Tak teď používáme ten poslední případ a tady tomuhle z tomu dáme název totální diferenciál. A v praktických případech se nám stává, že my máme zadaný právě tady ten totální diferenciál, nebo odněkud dokážeme sestavit ten totální diferenciál, případně si můžeme říct, že vlastně máme jak kdyby zadaný gradient a chceme najít tu funkci f. Jo, či dejme tomu, měli bychom buď to vektorový pole PQ, anebo diferenciál PDX plus QDY, a chtěli bychom zjistit, jestli existuje nějaká funkce phi, f, taková, že derivace toho f podle x je p a derivace toho f podle y je q. Pokud ano, tak tomu f se říká skalární potenciál nebo taky kmenová funkce. A je to strašně důležitá otázka, q tady má být. Je to strašně důležitá otázka, souvisí to třeba s možností popisovat vektorové pole pomocí skalárních veličin. A odpověď na to, jestli existuje, tak je překvapivě jednoduchá. Stačí si vzpomenout na Schwarzovu větu, která říká, to je věta o záměnnosti parciálních derivací druhého řádu a máme ji v úvodní přednášce. Když mám nějakou funkci, věta o záměnnosti parciálních derivací druhého řádu, když máme nějakou funkci a spočítáme parciální derivaci podle x, a ten výsledek derivujeme podle y, tak je to totéž, jak kdyby jsme nejdřív spočítali parciální derivaci té funkce f podle y a ten výsledek potom derivovali podle x. Jo? A ta parciální derivace té funkce f podle x je p, parciální derivace té funkce f podle y je q. To znamená, že pokud jsme v tom případě, na který je aplikovatelná ta Schwarzova věta, a říkali jsme si, že prakticky vždycky, tak musí platit tady tato rovnost. Když by byla porušena, tak ta skalární funkce, která by splňovala tady tyto dvě podmínky, neexistuje. A ukazuje se, že platí i silnější tvrzení, že pokud tady tato podmínka naopak splněna je, ještě jednou, pokud to není splněno, tak není šance, že by existovala funkce f, která má tady ty potřebné vlastnosti, a silnější tvrzení je dokonce, že ještě pokud ta podmínka splněna je, tak už taková funkce existuje. A najdeme ji relativně snadno, najdeme ji tak, že prostě tady vrátíme to derivování podle x a derivování podle y. Jak? No, inverzní operaci k derivování máme integrování, čili budeme integrovat tak, že v případě integrování přes proměnou x budeme y brát jako konstantu a v případě integrování přes proměnou y budeme to x brát jako konstantu. Ukážeme si to zase na příkladech. Já potom k tomuhle z tomu videu potom ještě natočím video s příklady, tohle to bude takový spíš kratší. Možná se víc zaměříme na ty příklady, protože je potřeba si osvěžit ještě, jak se vlastně počítá ten vektorový součin, o kterým jsem mluvil na začátku. Tady. Jo, takže příklad teďkom. Nemusíme, jenom možná vnímejme ten důležitý obrat. Může se třeba stát, že se nás někdo zeptá, máš zadaný PQ, vektorový pole, a najdi funkci takovou, že derivace té funkce podle x je P, derivace podle y je
kvéčko. Jo, čili to je přesně ten náš problém. Většinou má člověk tendenci ty operace, které tady jsou, tak nějakým způsobem invertovat, aby se dostal k tomu, co potřebuje. Jo? Čili většinou člověk odpověď na takovouhle otázku, má zadanou derivaci, najdi původní funkci, hledá v integrálním počtu. Jo, tady to tak není, naopak musíme ještě znovu derivovat, aby jsme se dostali na ty druhé derivace, které jsou ve Schwarzově větě. A uvidíme to teda na tom příkladu, buď to ve cvičení nebo k webworku. Já v tom navazujícím videu spočítám obojí. I ty příklady, co mám naplánovaný do cvičení, i ty, které máte potom počítat sami jako domácí úlohy. Na připomenutí teda vektorový součin. Vektorový součin je zobrazení, který vám ze dvou vektorů udělá třetí vektor, a nejjednodušší způsob, jak si zapamatovat tu definici, je pomocí následujícího determinantu. Jo, tady máme vektorový součin vektorů AB, trojrozměrných, a ten vektorový součin je definovaný jako tady takovýhle determinant. V prvním řádku jsou vektory I, J, K, vektory ve směru osy X, Y, Z, jednorozměrný. Potom jsou souřadnice toho prvního vektoru a potom jsou souřadnice toho druhého vektoru. A když se tady tohle vyčíslí třeba pomocí Sárusova pravidla, tak budeme mít ten výsledek, a ten výsledek je potom vektorovým součinem. No a když tady tohle uděláme s trojrozměrným vektorem, který je funkcí, to znamená, že ta první, druhá i třetí komponenta jsou funkce, označíme si je P, Q, R, a to P, Q i R závisí každý na třech proměnných, X, Y, Z. Jo, P je funkce proměnných X, Y, Z, Q taky, R taky. A když bychom vypočítali tady k tento, vlastně jak kdyby v uvozovkách, vektorový součin, tak jak jsme si říkali, že budeme ten vektorový součin počítat? Já to tady, když tak možná ukážu. Vektorový součin dvou vektorů počítáme tak, že vezmeme I je K, první, druhý a třetí vektor ve směru osy, potom derivace podle X, derivace podle Y, derivace podle Z, to jsou komponenty trojrozměrného nabla operátoru, a tady bude komponenty toho F, P, Q a R. A to Sárusovo pravidlo říká, že se musí vynásobit prvky v hlavní diagonále, čili ale jak kdyby v uvozovkách vynásobit. Jo? Tady máme toto krát toto, a tím se rozumí parciální derivování R podle Y, čili I krát parciální derivování R podle Y, plus, a teďkom pokračujeme dál doprava, toto, toto, a tady dál přeskočíme sem. Jo? Čili je parciální derivace podle Z z P. Plus, a tady jdem dál K, derivace podle X z Q. Derivace podle X z Q. A teď bude se znamínkem minus to, co je ve vedlejší diagonále, čili k krát derivace podle y z p, k krát derivace podle y z p, a potom vedlení toto, toto, a tady přeskočíme na to r, čili je derivace podle x z r a minus i derivace podle z q, čili i derivace podle z z kvěčka. A když se to přeskupí, to I dáme spolu, čili tady bude derivace R podle Y minus derivace Q podle Z, tak máme první komponentu té rotace. U Jčka bude derivace P podle Z minus derivace R podle X tady. A u toho Kčka derivace Q podle X minus derivace P podle Y tady.
Takže tady z toho vidíme, že výsledek výpočtu rotace vektorového pole je vektor, čili zase nějaký vektorový pole, protože tomu ten vektor závisí na x, y, z. Proto taky, když se bavíme třeba o tom, jestli má nějaký vektorové pole nulovou nebo nenulovou rotaci, tak se tím myslí nulovou ve smyslu nulový vektor. Ale lidi jsou líní, tak to občas vynechávají, tak je dobrý si to ujasnit. A ty vektorová pole, které mají nulovou rotaci ve smyslu nulový vektor, tak ty se nazývají nevírová. Jo, ještě jednou, nemá to nic společného s tím, jestli se ta třeba tekutina, která je unášená, točí jako celek ve víru, ale to, jestli se roztáčí objekty, které jsou tím proudem unášený. A je tam ještě jedna zrada. Asi si vzpomínáte, že jsem tu vírovost ukazoval vlastně na dvourozměrným proudění. Jo, a tady ten obrázek, ten nám to zase připomene. Loďka, která najíždí do řeky, která typicky u břehu teče nižší rychlostí než uprostřed. Někdy potřebuji spočítat rotaci ne trojrozměrného, ale jenom dvourozměrného vektorového pole. Jo? Jak na to? No, to řešení je relativně jednoduché. Když mám vektorový pole, který je jenom dvourozměrný, tak já to vnořím do trojrozměrného světa, takže tam tu třetí komponentu doplním nulovou. Jo? Čili to R by vlastně bylo nulový, tak tady potom bude derivace toho R podle Y, to je derivace nuly podle Y, to by byla nula. A tady tenhle ten člen, tam by byla taky derivace nuly. A derivace nuly to je jak derivace každé konstanty. Tak derivace té nuly je taky nula. A ještě víc, když by to bylo ve dvourozměrném světě, tak to P i Q, to by byly funkce jenom proměnných XY. Já, ať to je výraznější, tak to sem radši připíšu. A to znamená, že by to nijak nezáviselo na z. To znamená, že derivace p podle z by byla nulová, tenhle ten člen by automaticky taky vypadnul a derivace q podle z by byla taky nulová. Jo, to znamená, že zůstanou jenom ty komponenty s tím káčkem. Měli bychom tam k krát derivace q podle x minus derivace p podle y. To znamená, že takovýhle případ, kdy počítáme rotaci dvourozměrného pole, tak výsledkem je vektor, který má směr ve směru té třetí komponenty, ono ve směru k. Ty komponenty u i a u j jsou nulový a tady máme rovnou napsané, jaká bude velikost té komponenty. A když se na to kouknete, derivace q podle x minus derivace p podle y, to je to stejné, co nám tady vyjde, když si ty oba dva členy převedeme na jednu stranu. Když tady tohle to převedeme na druhou stranu, tak máme derivaci q podle x minus derivaci p podle y a to je přesně to jediné, co nám zbude z té derivace v případě, že žijem v tom dvourozměrném světě. My potom později poznáme, že něco podobného funguje i v trojrozměrném světě, ale to se ještě budeme muset seznámit s pojmem jako křivkový integrál a nezávislost na integrační cestě, to bude až za pár týdnů. Neuvěřitelně důležitá vlastnost toho operátoru rotace je, že je lineární, tak to je vlastnost, kterou my omíláme vlastně u každého diferenciálního operátoru. Je to zase chápáno stejně, jo? Že ten operátor zachovává součet a zachovává násobení konstantou. Když máme součet dvou vektorových polí, tak rotace toho součtu je součet rotací a stejně tak to je pro skalární násobek. Jo? A to, proč si to zdůrazňujeme, je proto, že ty lineární operátory, když se vyskytují v rovnicích, tak ty rovnice jsou potom taky lineární a je mnohem jednodušší je studovat. A že si linearitu můžeme i osahat, tak to jsem říkal
To jsem vás nabádal, že si můžete třeba vyzkoušet, co to bylo, kukuřičný škrob ve vodě jako neňutnovskou tekutinu, kde ten materiálový vztah je nelineární. Já to video, kde je pěkně ta neňutnovská tekutina, nebo efektně ta neňutnovská tekutina představená, tak dám třeba jako komentář tady k tomuhle tomu videu, aby jsme si připomněli, co všecko se může za podivnosti dít, když tu linearitu ztratíme. No ale naštěstí teda u rotace tu linearitu máme. My si budeme rotace počítat ve cvičení, tady možná bych jenom řekl, že rotace jakýhokoliv dostřetivýho nebo odstředivýho vektorového pole je nulová, když se zbíhají anebo rozbíhají vektory do středu nebo od středu, tak ta rotace je automaticky nulová. Tady máte výpočet v programku Sage, ale asi bych doporučil tohle, co jsem připravoval už dřív. Už máme několik měsíců k dispozici na Mendelu MATLAB, tak asi bych doporučil třeba si vyzkoušet ten MATLAB, protože ten má na ten příkaz rotace nebo ten má na ten výpočet rotace jeden příkaz. Co je to jedním příkazem, kdežto v celé řadě jiných programů je potřeba si spočítat prostě ty parciální derivace a správným způsobem je se skládat. Ono, příkaz, který to udělá za vás, tak ten se dá teda i třeba v tom programku Sage dodefinovat a já to tam možná mám. Ne, nemám, mám to tam poskládaný. Ale ono jde taky o to, jak je tady tento příkaz potom zakomponovaný třeba do nějakých dalších úprav, symbolických manipulací, numerických manipulací a tak dál. Takže ten MATLAB je tady na tohle ideální, protože ten vlastně je pro maticový výpočty a pro výpočty z vektory a to my vlastně máme. Jo, sice vektorový funkce, ale to jsou taky vektory. A to znamená, že takovéhle vektorové pole je vždycky nevírové, oproti tomu, když máme pole, který je kolmý na dostředivý pole, tak to je nevírový jedině, když ta mocnina tady je jednička, protože zase, když si spočítáte ten tu rotaci, tak to vychází přesně tímhle způsobem. Jo, takže to vektorové pole, který takhle rotuje, tak v závislosti na tom, jak rychle narůstá nebo ubývá ta intenzita nebo ta absolutní hodnota těch vektorů, tak roztáčí ten unášený disk buď na jednu nebo na druhou stranu a jedině v tom případě, že to ubývá tou správnou rychlostí, tak se ten disk neroztáčí. No, čili je to takový trošku možná těžký si to představit, že to pole vlastně rotuje pořád proti směru hodinových ručiček, ale rotace je jednou kladná, jednou záporná, nebo může být dokonce nulová, tak proto je to, co jsem říkal, že je těžký z obrázku poznat, jestli tam rotace je kladná, nebo záporná, nebo nulová. No a to jsme vlastně u konce těch rotací. Ještě teda připomínám, dlužím výpočet konkrétních příkladů, takže to bude v následujícím videu ve cvičení. Takový nějaký jenom doplněk k tomu, aby jsme se už s těmi parciálními derivacemi a operátory, které jsou na nich založený, aby jsme se s tím mohli už se ctí rozloučit, tak jsou dvě drobné zmínky. Zákon šíření chyb a potom ještě příklad na ten zákon šíření chyb. Takže vlastně jenom jedna zmínka. Když máme veličinu, třeba f, která závisí na nějakých vstupních datech x1, x2 až xn,
tak ty vstupní data, dejme tomu, že by mohly být nějaký naměřený hodnoty, to znamená zatížený chybou. A takové veličině, která se potom vypočítává z těch naměřených hodnot, se říká nepřímo měřená veličina, že změřím něco jiného a to, co mě zajímá, pak vypočítám. A mě by teď zajímalo, s jakou chybou já budu tu veličinu F znát. Jo? To X1 je známost tolerancí plus minus něco, třeba delta X1. X2 bude známo plus minus a chybu označím delta X2 a tak dále. Jo? A teďko mě by zajímalo, jak moc velký vliv na ty funkční hodnoty má změna toho X1 na hodnotu, která je o toto víc nebo míň. Jo? Podobně tady k toto a podobně u každé komponenty, na které to závisí. Čili když já spočítám derivaci podle toho X1, tak vím, jak změna té první veličiny o jednotku mě změní tu hodnotu té veličiny f. Jo, to je vlastně význam té parciální derivace. A já třeba tu změnu nemám o jednotku, ale jenom o půl jednotky, jo, nebo o čtvrtinu. Jo, tak to prostě vynásobím tou jednou polovinou nebo tou jednou čtvrtinou obecně tou nejistotou při stanovení toho, té veličiny x1. Jo. Podobně nejistota, která je spojená se stanovením veličiny x2 a tak dále. Jo? A když bychom chtěli mít teda tu celkovou nejistotu, s jakou neznáme, nebo celkovou chybu odhadovanou pro tu veličinu f, čili celkovou nejistotu, s jakou vypočítáváme ty funkční hodnoty, tak je přirozený to sečíst, že jo. Ale když bychom měli třeba 5 a minus 5, tak to dá dohromady 0 a to by vypadalo, že to známe úplně přesně, jo. Čili ono je lepší to dát do absolutní hodnoty a tady s tím se špatně počítá a i z nějakých statistických důvodů se ukazuje, že je lepší teda nesečítat absolutní hodnoty, ale vlastně vzít to, ty jednotlivé parciální derivace vynásobeny těma chybama, vzít jako komponenty vektoru a vypočítat euklidovskou délku. Jo, to znamená, že každou tu komponentu vynásobíme na druhou, umocníme na druhou, všechno to sečteme a ten výsledek odmocníme. A tohle je vzorec, který se nazývá zákon šíření chyb. Jo? Ukazuje mě, jaká je nejistota nějaké vypočítané veličiny. Když znám vzoreček, z kterého to vypočítávám, hodnoty těch dosazovaných veličin a nejistoty tady v těchto veličinách. Čili vám to třeba umožňuje, když dopředu tušíte, jaký hodnoty budou mít jednotlivé vstupní data, tak můžete si spočítat ty jednotlivé parciální derivace, jednotlivé příspěvky tady do toho zákona šíření chyb a to, kde bude ten příspěvek největší, tak ten nejvíc ovlivní tu nepřesnost měření. Jo, čili tam popřemýšlíte, jestli třeba není nějaká možnost, jak tu nejistotu v té dané veličině, ať už to bude tahle nebo tahle, srazit. Třeba přesnější měřák, přesnější metoda, někdy to nejde. Záleží vždycky případ od případu. Jo. A tady už potom jenom ukázka na náš oblíbený vzorec pro pocitovou teplotu, který jsme tady měli už, myslím, na dvou minimálně přednáškách. Tak když budeme mít ten vzoreček a dejme tomu, že bychom věděli, že ta teplota je stanovena s chybou 0,2 stupně a rychlost větru s chybou 5 km za hodinu, tak my když ty parciální derivace, které jsme si už spočítali, myslím v úvodní nebo možná v té navazující přednášce, tak když to vynásobíme těma hodnotama, to krát žádná celá 2 a krát tady to minus krát 5 km za hodinu, tady je ta parciální derivace a ta nejistota. Parciální derivace a ta nejistota, nebo chyba. To je přesnější. A když to umocníme na druhou, sečteme a ten výsledek odmocníme, tak to vychází žádná celá 85, většinou zaokrouhlujeme na
jedno desetinné místo, protože když už tady tohle je špatně, tak na ty setiny stupně nemá smysl počítat. Vždycky zaokrouhlujeme směrem nahoru, to znamená žádná celá 9, a ten výsledek, který vyšel minus 20,212, tak zase, když už tady se můžeme netrefit o 9 desetin, tak těch 12 na konci nemá smysl sebou táhnout a ten výsledek by byl teda tady k toto. Že ta pocitová teplota za téhle situace, jo, čili tato teplota stanovená s touto chybou a tato rychlost větru stanovená s touto chybou, tak ta pocitová teplota je minus 20,2 stupňů Celsia plus minus 9 desetin stupně Celsia. Takže k diferenciálnímu operátoru rotace to je pro toto video všechno. A jak už říkám, navážu tady na toto videem se cvičení, kde si ty derivace zkusíme počítat. Jo, ale zase to nebude teda nic světoborného, bude to jenom výpočet nějakých parciálních derivací, které budou teďkom zakuklený třeba v těch vektorových součinech, to znamená ve 3x3, ve 3x3 determinantech a přidáme tam i něco trošičku dalšího, jako je třeba to kromě zjišťování, jestli existuje k nějakému vektorovému poli skalární potenciál, tak taky se naučíme ten skalární potenciál hledat. Jo, ale to už je jednoduchý, to je vlastně aplikace toho, co znáte ze základního kurzu matematiky, to je jenom využití té inverzní operace k derivování, integrování. Takže pro toto video se s vámi loučím, přeju vám, ať se vám dobře učí, kdybyste něco potřebovali, Teams, komunikace, ať už naživo, nebo přes vzkazy, případně vzkazy tady u tohoto videa. A pro teď, naschledanou.